Říše Loutek začínala vlastně za Prahou, protože tehdy Bubeneč ještě nebyla Praha. A tam začínala ve Sládkově ulici ve zrušené školní kapli. Tam vybudovali loutkové divadlo pro, oni uvádí, téměř 300 diváků. Bylo to na svou dobu velmi moderně vyřízené divadlo, i když to byla taková trochu improvizace. Ten pojem Říše Loutek a soubor Říše Loutek se objevuje v encyklopediích, hovoří se o ní mezi loutkáři, a to z několika důvodů. A sice jeden z těch prvních důvodů byl, že prostě na konci 20. let při příležitosti stavby, velmi velkoryse pojatý stavby městské knihovny, loutkáři si splnili svůj sen, že dostali jaksi stabilní stánek a dostali se do toho komplexu městské knihovny úžasným nápadem a úžasným provedení speciálního stánku pro loutkové divadlo. A protože v té době bylo vlastně, nebo charakteristické pro české loutkové divadlo, marionetové divadlo, tak bylo postavené něco unikátního právě s výbornou moderní technikou, právě proto specificky české v té době marionetové loutkové divadlo. A protože to bylo jako jedinečná záležitost pro najednou si prostě soubor, který teda v Praze existoval, spolek, který tady byl, mohl dovolit hrát v centru Prahy, a byl to soubor amatérský, bylo to vlastně společenství lidí, kteří hráli a hráli prostě mimo svá vlastní občanská povolání, tak najednou to byla opravdu veliká záležitost, protože v Praze nic takového jiného nebylo. V roce 1925 se objevují první náčrty toho, jak bude to loutkové divadlo v té městské knihovně vypadat. A architekt Rojt původně navrhoval obdobné řešení, jako má městská knihovna v takzvaném malém sále, ale na přání nebo podnět loutkářů vlastně změnil celý ten koncept, takže tady vzniklo divadlo, které odborníci to označují jako reformní divadelní prostor. Je to prostě kruhová výseč. Takže to byl klenot vlastně architektonický, výtvarným řešením, technologickým řešením, a samozřejmě byla to velká podsta pro ten soubor, který získal zatím své ostruhy na Letné, kde působil, ale teďka měl možnost to předvést v centru Prahy a plně toho využil. Protože i když se řekne v cizině Říše Loutek a řekne se tedy ta adresa, tak je to místo, kde bylo v roce 1929 prostě založena Mezinárodní loutkářská organizace, a sice při příležitosti takového všeloutkářského sjezdu, kde se potkala celá řada českých a zahraničních loutkářů, a najednou se o tom vědělo. Vědělo se o té Praze, vědělo se o té knihovně, vědělo se o tomhletom sálu. Jak vidíte, máme tady v divadle samé technické zázraky, pojízdnou scénu. Ale naše scéna, jeviště, je takzvané kukátko. To znamená, že je
omezená ve svých rozměrech, protože je stavěná pro herce vysoké maximálně 70 cm. Což náš kašpárek není, kašpárek je vždycky tak trochu skřítek, ale vyskračuje si na scéně velmi radostně a suverénně. Ahoj! V Říši loutek nemáme velké a malé diváky, protože máme na to speciální zařízení. Klasický posed divadelní se snadno změní z vysokozdvižný vozík pro dětské diváky. Děti se ocitnou ve výši svých dospělých průvodců. No a krom toho tady máme v hledišti krásné reliéfy od Vojtěcha Suchardy. Je to vlastně jakési dramaturgické zaměření tohoto divadla. Zpěvohra, pohádka, komedie. Mistr Sucharda, který vtiskl figurkám jejich tvář, dává jim nyní i pohyb a hlas. Jeho umění rozdává zde smích, štěstí a radost těm nejnadšenějším divákům, našim dětem. Zakladatelem Říše loutek byl sochař Vojtěch Sucharda a jeho manželka Anna Suchardová-Brychová. Vojta Sucharda byl sochař, paní Suchardová byla malířka. Takže vzácná kombinace a jejich výtvarný rukopis prostě vytvořil toto divadlo, to nelze říct jinak. Oni vytvářeli všechny výpravy až do doby poválečné. Suchardu jsem poznal opravdu dobře. Viděl jsem ho, jak vyřezává, byl to výborný řezbář loutek. On měl i takové křivé zrcadlo, do kterého, když potřeboval nějakou grimasu loutky, tak se do toho podíval buď na výšku nebo na šířku a zatvářil se příslušně a potom už jel do toho dřeva, do toho špalíku a rovnou dlátem vysekával a rostlo mu to pod rukou. Jako člověk byl takový bodrý, vynikající recitátor loutkových postav, ale opravdu tedy vynikající. Vojta Sucharda navazoval zcela jasně na tradici lidových loutkářů. Měl to ostatně i v rodině, protože jeho otec i jeho dědeček, oba Antonínové Suchardové, vytvářeli loutky pro lidové loutkáře ve své dílně v Nové Pace. No. Takže Sucharda byl jednoznačně ovlivněn tímto, řekl bych, rodinným dědictvím a návazností na ty lidové loutkáře, ale pochopitelně to přinášelo i moderní pohledy na svět. Ten Vojta měl fantastickou schopnost přizpůsobit se stylově. Takže tady v 30. letech vznikla celá řada loutek, které jasně nesou stopy Art Deca, v té době velmi jako progresivního, moderního. Dokázal vytvořit kubistické loutky. Jeho soustruhované loutky, ty patří prostě k tomu nejlepšímu, co se u nás vytvořilo. Tak je docela známé, co pro to divadlo udělal Vojtěch Sucharda, který byl vynikající sochař a který se podílel na řadě věcí v Praze, nejenom kolem toho loutkového divadla. Byl to báječný principál, celou řadu těch věcí tam skutečně inicioval, ale málo se ví třeba o jeho ženě, o paní Suchardové,
která dělala velmi zajímavé návrhy loutek a podle těch některých těch návrhů, které jsou dochovány a které existují, je vidět, že držela jaksi výtvarně krok s tím, jak to vypadalo s výtvarným uměním v Evropě, protože ty její návrhy jsou hrozně blízké tomu, co v té době bylo třeba kolem Bauhausu, nebo co bylo v Německu, co bylo ve Švýcarsku, že byly poučeni všemi těmito věcmi. Potom z těch osobností třeba režisérských byl tam zajímavý všeumělec Šmejkal, který nechci říkat koketoval, který se zajímal třeba o film, pokusil se třeba propojit některé ty věci kolem toho loutkového divadla. A pak samozřejmě pro všechny do dneška, pro všechny členy té říše loutek, nezapomenutelná osobnost Bohumír Koubek, který byl sochař, zajímavý sochař, samozřejmě milující říši loutek, ale kde byl i takový spiritus agens, on byl odchovanec Suchardy a byl zajímavý jako autor, byl zajímavý jako režisér a byl velmi pozoruhodný i jako interpret do tohoto velmi vážného, niterně zaměřeného člověka, aby nikdo neřekl, že měl i takový zajímavý smysl pro humor. Je, von tu leží natažené jako jelito, k motříčku stavejte, půjem tam, co vyplácej. Vy jste hodnej k motře, vy si tu lehnete. Ten Faust mě tak vstoupil do mysli, že když jsem potom tady připravoval Fausta, tak jsem si řekl, já se budu inspirovat tím lidovým Faustem. Motře, tady vám něco stalo a tak mě to do hlavy prasklo. K motře, prosím vás, postavte se vy sem a já se zase postavím tam. A to k motře ne. Mohl jste se postavit, kam jste... Tak dobře, tak já si tu budu stát a když bude zle, uteču. Budu do té hry, Kašpárka maminka, budu přidělávat ještě jednu loutku čerta, která tam byla dodatečně připsaná, tak potřebuju, a protože už si to nepamatuju, je to kolik let, co jsem to dělal, tak potřebuju ty proporce a podle toho já toho čerta pak taky, aby zapad do této inscenace, udělám. Pokračovalo se v té tradici, že vlastně to divadlo mělo jednoho dominantního výtvarníka. Když se ovšem Bohumír Koubek rozhodl v 70. letech divadlo vlastně, nechci říkat přímo opustit, ale prostě věnovat se víc své sochařské profesi, tak přišla čerstvá absolventka loutkářské katedry AMU Hanka Zezulová. A tím se proměnil trochu styl práce toho divadla. Přestala tady ta hegemonie toho jednoho výtvarníka, v čele souboru stála herečka, režisérka. Takže od té doby je ta výtvarná stránka toho našeho divadla pestřejší, protože se tady střídá větší počet výtvarníků. Ať už jsou to naši domácí výtvarníci, František Valena, Josef Pikner, Ladislav Rak, Rudolf Zezula, a nebo spolupracovali jsme a stále spolupracujeme i s externími profesionálními výtvarníky. Čili je to trošku jiný, než byla ta letenská původní éra. Čeho si já strašně na tom souboru cením, nejenom té výdrže, ale toho, že jsou dneska jedni z mála v tom souboru, kteří perfektně zvládají loutkářský řemesl. A když potřebuje film nebo je potřeba ukázka dobrý práce s marionetou, tak se obracejí většinou na říši loutek tvůrci.
Takže to je dobrý. A zrovna tak umějí vládnout javajkou, zrovna tak umějí vládnout maňáskem, ale myslím si, že ta práce s tou marionetou, která je základní nebo byla typická pro ten soubor, ta je tady opravdu výjimečná. Říše Loutek je divadlo, které vzniklo v roce 1920. V té době se převážně hrálo loutkové divadlo marionetami. A ty marionety byly, jak vidíte, na drátě. Vycházelo se z praxe lidových loutkářů, kteří velmi často ovládali ty loutky dvěma rukama, oběma rukama. Takže ty loutky musely být velmi jednoduché, což na drátě jsou. Zaručuje to výšku, neklesají. A jsou ovladatelné jednou rukou, mají navázané nožičky a ručičky, mají i pomocné nitky, kterými se mezistáfl skrývá před Faustem, když vzývá Pána Boha. A u těch... To je jenom takový pokus. U těch loutkářů byly i loutky trikové, kdy mezistáfl volá čerta, a já nevím, jestli se mi to povede, protože to normálně nedělám. No. A z čerta se na scéně stala krásná pana. Tady vidíte rozdíl v pohybu mezi loutkou na drátě, která je důstojná, což samozřejmě u Fausta je v pořádku. Ale třeba, když si sedne, tak taky si sedne. Ale ten pohyb hlavy je jenom do stran. Když stojí a chce se domlouvat s Kašpárkem, tak jenom předstírá v podstatě, že se na něj dívá, protože tu hlavu na rozdíl od té na nitích nepředkloní. Taky je tu drát a čtyři nítě a tam těch nítí je podstatně víc. Tak a lidoví loutkáři mývali ještě takzvané napřidanou, kdy vystupovali loutky varietní, které měly nějak trikový, různý, všelijaký. My tu máme tanečnici na kouli, která moc už nehraje, protože jednak prošla potopou, když jsme tady měli vodu, a jednak i sám Koubek, který ty loutky dělal v roce 1971, tak říkal, no to já už nenavážu, to je tak složitý, že to už nenavážu. Takže já o tom hovořím jenom kvůli tomu, abyste viděli rozdíl mezi tím bahadlem tý loutky varietní, trikový, a tím bahadlem obyčejným, když to tak řeknu. Samozřejmě, že tam je řada těch nítí navíc, i když v podstatě vypadá stejně. V roce 2002 postihla divadlo povodeň a byla to hodně velká povodeň. Máme tady takovou destičku, která ukazuje, kam až sahala voda. Není to na záběru vidět, ale zatopeno bylo celé spodní patro, což znamená sklady dekorací, loutek, archiv, technika, a voda byla na jevišti, v předsálí i v hledišti. Takže tady vidíme sadu suchardovských hlaviček, které jsou speciální v tom, že vlastně, když divadlo začínalo nahoře na Letný, tak se vodilo zásadně jenom s drátama. Takže vidíme, že původně v té hlavě byl zasunutý drát marionetovej. A když potom přešli sem, do prostoru knihovny divadla Říše Loutek, tak se ty díry ucpávaly a hlavičky se vybavily
očkama a vodilo se to jenom na nitích. A tohle ty hlavičky jsou speciální v tom, že vlastně to byla sbírka všech těch hlaviček a v roce 2002 přišla povodeň a všechny ty hlavičky byly v suterénu uskladněný a dopadly asi takhle nějak. Takhle vypadaly v podstatě všechny ty hlavičky, některý míň, některý víc. Takže jsme se rozhodli teď v době covidu, že je začneme restaurovat, tak jsme se do toho pustili. Bylo to trošku náročnější, protože konkrétně u těchto hlaviček, které byly takhle zdevastované, jsme museli vlastně sundávat všechny ty vrstvy až na dřevo. A pak jsme tou starou technologií, kterou to pravděpodobně dělal pan Sucharda, což je křídovo-klihový podklad, na tom jsme pak kladli práškové barvy a fixovali jsme to šelakem a konečná úprava je včelí vosk, kterým se dodává hloubka té barevnosti. Tady máme konkrétně třeba jednu hlavičku tady, jestli jak vypadal, to je vlastně židovský obchodník, tak takhle nějak to vypadalo původně po té povodni a takhle jsme ho vlastně opravili tak, aby byl podobnej sám sobě. V roce 2016 bylo slovenské a české loutkářství zapsáno jako součást světového kulturního dědictví lidstva. Bylo o tom rozhodnuto v Addis Abebě 1. prosince 2016. Říše loutek je jedním z garantů, že to loutkářství tady má nejen svou úroveň, ale svou kontinuitu. V případě říše loutek je to kontinuita 100, dneska už se dá říct 101 let. 100 let hraje říše loutek, bez přerušení nevynechala ani jednu sezónu a nebýt toho přerušení, kterému jsme teď všichni vystaveni, tak jsme hráli bez přerušení. Ale pracujeme, chystáme nové inscenace. Tak. Myslím si, že není žádným tajemstvím, že se zejména v poslední době uvažuje o nějaké budoucnosti nejenom souboru říše loutek, ale tohle toho prostoru, který je kolem říše loutek a prostoru, který je spojený s městskou knihovnou a prostě není to možné oddělit. Já si myslím, že spolupráce s městskou knihovnou tohoto souboru v tomhletom prostoru, v těch všech prostorech, je velkou výzvou do budoucna a je docela zajímavé sledovat, jakým způsobem půjde o využití obou potenciálů, jak knihovny, tak toho divadelního umění, které prostě souvisí s říší loutek, s její tradicí a řekla bych i s tím géniem locí, který kolem té říše loutek je.